Všichni, já vás tam u dnešního videa a vy mě asi nevidíte, protože tady máme absolutně obrovskou věc. Jak můžete vidět, dneska si budeme rozbalovat tu nejúžasnější LOL surprise věc, kterou jsem objevila a prosím vás, tohle je snad to největší LOL surprise v překladu překvapení, který jsem kdy v životě viděla. Dnešní video bude celé věnované jenom tomuhle. Rozbalíme si to, ukážeme si každou z těch věcí, která tady je, ukážeme si každičký detail a bude to úplně nejlepší video na světě a mega si to užijem. Takže jdeme na to. Já vás chci předem varovat, že ve většině LOL Surprise unboxingích otevíraček a všeho většinou vím, o jakou věc se jedná, co otevíráme, co tam vevnitř bude, jak to funguje, jenomže v tomhle videu nemám absolutně ani tušení, jo. Já jsem to viděla na e-shopu, říkám si, oh my gosh, tohle je něco naprosto luxusního, co vím, že moji diváci budou chtít vidět. Takže jsem napsala LOL Surprise a představte si. Takže dneska tady díky LOL Surprise máme tohleto obrovitánské překvapení, které si společně můžeme rozbalit. Tak a já už se tady postupně jedno po druhém vyndávám. A já teda vlastně vůbec nevím, co dělám, jo. Ale víte, co bude nejjednodušší, když si prvně vyndáme ten návod a podíváme se dovnitř, co tam je. První, co vidím, že tam máme, jsou samolepky. Wow, těch tady je. Jsou tady celkem 4 samolepky. A je to vlastně samolepka každé té panenky, kterou si tady rozbalíme. Zvlášť, takže jak můžete vidět, jsou takhle krásné samolepky, které si můžete nalepit třeba do deníčku, nakryt na telefon nebo tak. Hlavně ne třeba po dveřích nebo po zdech, protože s tím mám špatné zkušenosti i já, takže to neděláme. Oh, wow, tenhle návod je opravdu veliký. Oh wow, ok, tohle vypadá hodně zajímavě, já si tady skočím pro vodu, protože to vypadá, že ji budeme potřebovat. Já si myslím, že prvně začnu tady tím obrovským dortem. Oh, tady máme překvapení též, takže tohle je taková hmota, tohle já vám musím říct, když jsem byla já menší, třeba když bylo kolem 10-12, tak tohle strašně frčelo. Máme tady první surprise, které dám takhle na stranu a ukážu vám tohleto fluffy hmotu. Je to jako cloud slime, když se představíte úplně wow. Ale teda mnohem víc jak mráček, je to úplně měkoučky. A máme to teda ve všech barvách, ještě to tady máme v růžové a žluté. Oh my gosh! Já mám úplně takovou tu chuť smíchat všechny ty barvy dohromady. Co je tohle? To je kabelka. Já chci prvně vyndat všechnu tu hmotu. A nějak pavučinky. Já bych chtěla smíchat dohromady. To teďka dělat nebudu. Teďka to dělat nebudeme. Wow. Teď si představte, kdybych smíchala tuhle s tou růžovou, tak by z toho byla taková krásná oranžová. A ukážu vám, co jsme si otevřeli za surprise. Jako první tady máme tuhleto čelenku, je to mašle v čelence. Potom tu máme takovouhle kabelku a dokonalé šatičky, které, jak můžete tady takhle vzadu vidět, mají i kalhoty, takže takový overall v podstatě. Je úplně jedno, kterou stranou začneme, takže začneme třeba hnedka touhle. Úplně první, co já vyndám, budou tady ty panenky. Je můžete vidět naše první panenky dne. Obě dvě jsou moc rozkošné, moc se mi líbí u téhle, jak má vlastně i takový make-up udělaný, že má konfety na tvářích a má i zelený stíny. A jdeme si rozbalovat naše surprise, takže jako první tady máme opět tu hmotu, to je super, protože si to budeme moct zamíchat s tím zbytkem, co máme. Můj best friend, ten vždycky mi zavolá a dává síly.
mě velký vzory a taková chci být i já. Chci být taková i já. Vy jste mý vzory. Tenhle písek je ve vodě mokrej a vytváří různý tvary, ale když ho vyndáte na povrch, tak je zase suchej. Máme tady dvě nové panenky. Jeden poslední písek. Snaž se sebe víc, mě nezlomíš, já zůstanu svá. Zůstanu silná každej den. A kdo neumí to vyzkoušet, to je to super. Mám už dost. Život hází překážky a já ti říkám. Mám už dost. Narážky už neposlouchám. Tohle je úplně poslední surprise z dnešního videa.
pojďme se na ní podívat. Schválně, co tam bude. A je to obleček, což je nejlepší surprise, protože oblečky potřebujeme. Je to takovýhle krásný fialový. Tohle jsou všechna surprise, která jsme si otevřeli. Tady máme všechny panenky a teď jdeme obléct. Já mám tu výhodu v tom, že je to moje, takže já si můžu vybrat, co komu dám. A jsme u konce, tohle byla děsná zábava, já jsem se to mega užila. Děsná, nemyslím děsná, ale jakože to byla fakt ohromná zábava. Tak a máme tady všechny čtyři panenky, které vám chci představit, takže nemám pro ně jména. Takže panenka číslo jedna. Máme tady takovouhle krásnou, tahle je moje nejoblíbenější. Má na sobě šatičky, boty, čelenku, má na sobě všechno. Potom tady máme takovouhle, to je taková summer lady. Taková letní, ale zároveň ne, protože ty šatičky dávají zimní vibe, takže nevím, ale ty žlutý vlasy mi úplně připomínají léto. Potom tady máme třetí panenku, Miss Very Smart, hodně chytrou, co má ráda knihy a ráda se učí. A poslední tady máme tuhle a ta zase miluje módu, jak můžete vidět, vyladila to i náhrdelníkem, takže šperky, doplňky, všechno, to je prostě její parketa. A to bylo všechno, mám tady spoustu, můžete vidět doplňku, mám tady kabelky, máme tady doplňky pro ně, cupcakey na oslavu, můžou si užít den, takže je to úplně skvělý, já se z toho, jak říkám, moc užila. Co tady mám teďka je hodně téhleté hmoty ve všech, jak můžete vidět, barvách, kterou si můžu nechat, protože je moje, takže všechno tuhle tu hmotu z toho si já teďka můžu hrát. A to bude všechno z dnešního videa, mějte se krásně, vidíme se u dalšího a ahoj!